Dobrý den, milé dámy, vážení pánové. Dovolte, abych se vám představila. Mé jméno je Martina Prévortová. Co bych na sebe práskla? Je to už 43 let, co zlobím na tomto světě a přijela jsem za vámi z Ostravy. Nyní pracuji jako vedoucí úklidových složek v Moravskoslezském kraji. Mezi mé největší zájmy patří modeling, fotomodeling, herectví a v neposlední řadě má velká úžasná rodina. Neboť jsem několikanásobnou maminkou již dospělých dětí a jedné krásné skoro pětileté holčičky. Když mi bylo nabídnuté zúčastnit se této soutěže, neváhala jsem, neboť jsem věděla, že mi to přinese spoustu nových přátelství, zážitků a je to velká výzva a já miluji. Takže jak to celé dopadne a kdo se stane dámou České republiky pro rok 2022, to je jen a jen ve vašich rukách.